Všechno je tu připraveno, přibližujeme se k cíli. Blok je uzavřen, není co hlásit. Jedej, OK. Jo, skvěle. Dave, vrtulník je tady, nad tebou. Je všechno OK, Dave? Dave, jak mě slyšíš? Shadow Gates. A nyní, živě ze studia WWWLA, je tu s vámi nejpřitažlivější, největší, úžasný, jedinečný. Vítejte, Creeper! Vážná bando úchyl. OK, všichni připravení? Psychicky připravení? Super! Tak to píchnem do nejsmrtelnější show na světě. Mluvím o Devil Inside. Jsou všichni šťastní? Jste těsní. Klídek, klídek. Poslouchejte, zkusím se spojit s naším skvělým vyšetřovatelem, který už je na místě činu. Dave, chlapče, jak mi slyšíš? Souhlasím. Paráda, tak do toho. Tenhle barák je propadlej peklu.